Concept of retreat came from the meditation, where I personally feel that the people should spend more time with themselves instead of getting involved in any spiritual activity. So I always say, just treat yourself, but treat really best, because you are unique. The whole universe. Představ si ráno, kdy tě probudí šum oceánu a palmy venku za oknem. Náš retreat v Mandremu, v klidném rezortu pár kroků od pláže, ti nabídne prostor, kde zpomalíš a skutečně se nadechneš. Každý den začíná jógou. Lekce jsou přizpůsobené skupině s důrazem na vědomý pohyb a propojení s tělem. Zažiješ tu také každodenní meditace. Vyzkoušíš ošodynamické techniky, tibetské meditace i tichou vypasánu. A to vše s podporou dechu, zvuku nebo i tance. Praxe pokračuje i mimo podložku, ve smíchu mezi lekcemi i v rozhovorech u večeře, v oslavách pod hvězdami i v hlubokém vnitřním prostoru, který se otevře, když se uvolníš. Vychutnáš si autentickou indickou kuchyni plnou čerstvého ovoce, kořeněných jídel a tradičních chutí, které potěší tvé chuťové buňky a dodají ti energii. Vyrazíme spolu na výlety, k vodopádům do tropické džungle, kde potkáš opice. Na farmu s kořením, ze který se ti zatočí hlava? Na barevné místní trhy, kde poznáš rytmus pravého indického života a trochu toho chaosu. Zatouláš se na pláže s nekonečným oceánem a nezapomenutelnými západy slunce. A v neposlední řadě budeš součástí ceremonie, která propojí tvé vnitřní prožívání s duchem Indie. Čekají tě tu ajurvédské masáže a léčebné procedury, které podpoří tvoji regeneraci a detoxikaci. Nemluvíš anglicky? Žádný problém. Míša tu bude jako tvá česká průvodkyně, která zajistí překlad a pomůže s organizací. Kábir je zase místní a společně tvoří most mezi východem a západem. Provedou tě celým pobytem s lehkostí, bez tlaku a bez dogmat, protože cílem tu není stát se asketou, ale víc si užívat život.